Hele, teď se zmáčklo nahrávání, to je ono, jo? Tak to už běží teď, jo? A nevadí, když to tam je to menu, jo? A nevadí, tam je akorát křížeček menu. No. Ikonu, no. Ne. Jo. Takže nahrává, jo? Tak je tam nahr teď, no, tak se. Jo, červeně nahr, no. Dobrý, čus. Ty vole, to byl blbost, vole. Thank you.
tak to vzít za slova. Oh.
Máš to mít nahraný. Máš to na záznamu. Ti to pak pošlu do Čáslavy. Jako včera nebo už dneska?
Takže dneska můžeš jít znovu. Pojď tam.
Thank you.
Máš tam ruce, to vidět, pojďme! Tomáš.
Thank you.
ty to můžeš jít, uvoj, to můžeš. Otáno, pojď, se zvykliši! Nevadí. Počík, kdo zvážil je? Nahoj! A proč tam leze? Pojď, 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 p
dostat na holý stánku. Budu to měl tam být za sebou, tak to je to chvíli. Udaří, rozstávují! Táda.
nás. Pojď. Bude dávat dlouhý. Musí podát na ten balon. Pojď do hlavy. Jo. Pojď. Pojď na červenou. Vydáš si červenou, pojď tam. Ano, máš žádu. Zara, Zara!
připravený, jak co děláte? Co bude? Prdele. Čas, Matěj Ohájek a... Ah!
nahoře, jo? Roky do zadě! Okay.
zase. Penalta! A zase. Zdeně, Lukáši, zvedej se! Pojď, tohle musíme urat. Fakt nevím.
jo, pojď, jdi kolem se, pojď! Já jsem na formáty, vole! Začí, pojď!
Yeah.
Tak pojď ještě jednou, musí, pojď! Za mnou, za mnou! Aha! Hey, Matio! Hey, Matio!